Kdo je tu dnes vlastně k mání? Neslyším zbla odpovědi. Kdo je tu pán a kdo paní? Jen zástupy ke zpovědi. Kdo tu myslí na selhání a v kom se již vášeň pere? A po smrti věčné přání poslat Boha do postele. Rouhání je lidem vlastní, za zdí je vidět mnohem líp. Vyhraje ten, kdo se zasní, pokud chceš bouři, dám ti tip. Thank you.